levák a svůj narovnaný, ano? Jo. Super. Ano. To je ono. To je ono. Výborně. Výborně. Ale takhle ho jako vyvěsím a zase ho pustím, no, aby ten pejsek nepřestával bojovat. Utíkej! Utíkej! Drž ho! Utíkej! Pořád utíkej! Dělej! Dělej! Je to to nejjednodušší, jenom zavřít oči a běžet. Dělej! Mám to! Drž ho! Mám to! Dělej! Běž! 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 To byla rána. Co tady děláš? Brejni si! Brejni si! Co je?